vůbec nemůžu skočit, že mám nechytat. To nejde. Tady. Ale tady. Musíme říct, že takhle nevypadala úplně, že jo, když jsme ji vytáhli. Myslím malinko. Promáčk. Ano, trošku se mi promáč, protože my na ní budeme dávat ten krem, ona by nám stejně spadla, tak tam potom děláme tuchovou bublinu, když budeme krájet. No, aby nám diváci nás tady třeba neobvinili, že to máme nepovedené. Tak to bylo úplně. Kdo? ne. Bylo vypadalo jako rovně, že? Tak. Ale ty si to takhle vlastně poničil. Tak. No, tam zbytečná vzduchová bublina. Ano, to je pravda, že pod tím vlastně až tady je ten marshmallow. Tak. A co my si s tím, Miško? Co máme tím? Vychlazenou ganáš, jo, ta je hotová, a tu je třeba vyšlehat se smetanou. Pěkně třeba 30, tak jak máme rádi. A je zase důležité, protože dáme smetanovou náplň, aby ty ingredience byly velmi vychlazené, někde kolem 5 stupňů, ideálně, jo? Výborně. Tak. Takže tam dáme celou šláčku. Celou šláčku jednou, třeba 30. Potom najdeme nějakou utěrku a jdeme šlehat. Tak, pojď. Ale i to se stane lepší, to je jiná, že? Tak je malá jednot druhá. Škoda. Tak, pojď. Kdybych byla baletka, tak mám vážný problém. Nestává mi se herečko. Pojď sem. Tak, kdybychom přešlehali, může se to zdrcnout? Musí se to zdrcnout, jo. Smetana obsahuje vlastně 65-66% vody. A přešlehali je velmi jednoduché. Jo? Můžu to vypnout? Jo, takhle, můžeš. Jo? Můžeš. Tak, já vždycky říkám, lépe nedošlehat, než přešlehat. Jo? Tak. A tuhle tu ušlehanou náplň dáme doprostřed, tak do pečeného prcíku. Už chápeš, že jsme to museli trošku promáčknout. No by na to vlastně steklo, že jo, nebo promočilo stejně, se to, a stejně by to spadlo. A potom by to spadlo. Myslím, že je umělecký dezert, co? A jak je to prostě houčké? Jako lákra. Když člověk křube po sněhu někde. Má tam sněhu. A teď? Budeme dekorovat ovocem, jo? Tak je to zimní pavlova, ty jsi říkala něco o granátovém jablku, to by tam taky šlo, ale já si nechávám takové ty červené výrazné barvy vždycky až na léto. Aha. Jo. Teď je zima a to je takový ten čas těch hnědých, oranžových, okrových tónů. To kaky já to jako moc neznám, jo? Nebo nepoužívám. Kaky je výborné ovoce, výborné ovoce, které právě dozrává v listopadu, v prosinci. Tak, teď jsi mohla loupat mandarinky a já se tady budu loupat ovoce. A to je typicky exotické ovoce, to kaky? Roste v tom Španělsku. Jo. U nás na zahradě taky. A čemu bysme to tak přirovnali? Říkají, že to jsme jako meruňky trošku, meruňkově, no. Ale meruňky na to by asi nebyly, jako za A to není zimní. Přesně a za B jsou takové prvké kyselé, že jo. A já nemám rád, že se používá třeba kompotované ovoce, zrovna na pavouku, víš. Jinde mi nevadí, ale tady si myslím, že to škoda. Já tady musím říct, že jsem tady řekla jednu faktickou chybu, dámy a pánové. Balet pochází z Francie původně, takže jeho kolébkou je Francie, ale Husové balet převzali a dovedli ho k dokonalosti. Jaj. Ano, proto ta nejslavnější baletka je ruská, Anna Pavlova, takže Pavlovova. A taky pravdu je, že moje nejoblíbenější balety jsou zrovna ruské. No, jsou nádherné. Jsme jezero, Louskáče. A takhle to tam, chceš si to tam nazvat? Ne, dávej. Dávat, jo? Tak. Já nevím, jak se to tam háže. Tak. A spíš bych to dával
tady tou stranou dolů, víš? Tady touhletou? Tak, už ne. Takže můžu to dolů. Takže tak? A asymetricky, jo? To mi bude. No to vidíš. My jsme byli v Petrohradě a právě jsme museli na balet. Museli? A jako chtěli, museli, ano. Že jsme nesměli vynechat balet. No to jasný. A skutečně tam se podle mě dělají teda velmi tvrdé konkurzy vůbec na ten sbor. Tam se taky dělají velké půtky, že jo? Určitě, to byly velké skandály kolem ruského baletu. A pořád jsou. A nejenom kolem ruského. A tam ty baletky, co jsou právě ve sboru, si myslím, že by uspěly úplně s prstem v nose, kdekoliv jinde na světě jako solistky. A jsou jak podle šablony. Skutečně tam v tom představení přicházely postupně ty sboristky v nějakém čísle a já jsem říkala, to je jak přes kopírák jedna jako druhá. No. Opravdu zážitek. Také jsou krásné filmy o balet, víš? Určitě. Billy Elliot. A já jsem zbožňovala Michala Barišníkova. Barišníkova, který opravdu proslavil ruský balet. Vlastně on emigroval, ale proslavil vůbec jako tu školu, no. Protože on má tu ruskou školu a ta je skutečně nejlepší na světě. Tak. Musíme se to udělat hezky. Nádherný. Se tady myhla tvoje dcera. No dcera, několikrát. Jak blkčí. A úplně výhružně, ale tohle si doma necháme. Ano, my někdy, když máme toho hodně, tak rozdáváme sousedům, ale tady mě varovným hlasem. No, upozornila. A říkám, proč zrovna tohle si chceš doma nechávat? Protože si myslím, že to bude dobré. A tam se to tady diví. Nevadí. Imploduje. Tak, nevadí. Ještě si to budu dělat. Já myslím, že už stačí ovoce asi. No. Akorát ty už to načala, tak já si ujedu tuhle. Tak. Je, no, tak tam dám, víš, ty chutě. To jsou nejvěci. A jaké hrozí nebezpečí u té Pavlovy, že vevnitř bude syrová? Spíš hrozí to, že se nedostane na všechny. No. Teď myslím u jiných, když to budou zkoušet. Víš, jakože... Že bude moc upečená. Že bude moc? Že bude moc upečená. Moc. No. Mm-hmm. Ta slupka by měla být tak 3-4 mm. Mm-hmm. A všechno pod tím by mělo být pěkně nedopečené. Mm-hmm. Tak, co? A toto je ono. Toto je ono. Toto je celé. Toto je celé. No to je nádherné. To je nádherné. Co by na to řekla Anna Pavlovna Pavlovová? Tak dneska to bude chtít asi kávu. Máme kávovou Pavlovou, ovocnou kávu, anebo jogurt. Tam je taky ne, to určitě. Ale nevadí kávu.